Na španělský velkoklub narazili Spartané hned v prvním kole poháru UEFA. Papírové předpoklady se na letenském trávníku ale nepotvrdily. Domácí byli aktivnější, agresivnější a díky vysokému napadání často Real dostávali pod tlak. Skóre po 27 minutách hry otevřel Josef Chovanec, který se prosadil chytrou přízemní střelou z přímého kopu. Po vyrovnání krátce před přestávkou viděl Letné ve druhé půli další 3 góly. Spartu poslal do vedení Procházka. Reálu se po druhé v zápase podařilo srovnat. Rozhodující branku nakonec zaznamenal Stanislav Griga. Narvaný stadion a myslím si, že nejenom my jako hráči jsme se na ten zápas moc těšili, ale i diváci. Protože to byla určitě taková odměna pro ně. Velký zápas a velké vzpomínky, které přetrvávají do dneška. U nás takhle trenér připravoval, že prostě Real Madrid je hvězdný tým, ale proč bychom ho nemohli porazit a postoupit přes něj dál. Takže my jsme šli do zápasu s odhodláním, bojovali jsme jeden za druhého. Pokud si vzpomínám, tak jsme střelili i pěkné branky. Tu první Pepa Chovanec z trestného kopu, kdy zase vlastně překvapil brankáře Reálu. No a mně se to podařilo trefit přízemní střelou, protože ta zeď se roztoupila, takže jsem to trefil k tyči. Takže obrovská radost a potom euforie, že celý stadion vybuchnul, nejenom já, stadion a spoluhráči, takže střelit branku Reálu Madrid, tak byla pecka pro mě. Oni vždycky dokázali vyrovnat Real, zareagovali na ty naše branky a dokázali vyrovnat. Druhý gól, taková povedená přímočará akce, když šel balón od Pepy Chovance, já jsem si ho převzal ve středové řadě a snažil jsem se tam dát kolmu přihrávku na Zdenka Procházku, který si seběhl z levé strany a vstřelil tam branku. Nejvíc to člověk docení asi až takhle pozdějším věku. Ten třetí gól, pokud paměť neklame, tak střelil Standa Griga, který pohotově zakončil nějakou tu kombinační akci v 16 soupeře. Měli jsme úžasnou motivaci a my jsme 100% byli už přesvědčeni, že to zvládneme. Ale přitom nás čekal ještě jeden zápas venku. Pro mě to byl největší zápas ve Spartě, jako by z té hráčské kariéry.